Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na život bez hranic.cz. Dnes se budeme zabývat osobní disciplínou. A jak ji zvýšit? Buďte zaměření a dosáhněte plné koncentrace. 9 kroků, které vám jistě pomohou. Osobní disciplína je úhelným kamenem pro jakýkoliv úspěch. Osobní disciplína je schopnost dělat něco, co je potřeba udělat bez ohledu na to, jak se zrovna cítíte, anebo zda se vám chce znovu a znovu a znovu. A to do té doby, dokud není práce hotová a cíle není dosaženo. V jednom z minulých dílů kurzu Research Mentor Challenge jsme se zabývali prokrastinací. A dnes se zaměříme právě na to, jak může být rozvinuta vaše osobní disciplína, která vám pomůže přestat s odkládáním. Osobní disciplína je totiž velmi zajímavá věc. Podle mého názoru je to jedna z nejdůležitějších dovedností, které si člověk potřebuje rozvinout, aby mohl uspět. Ať už si pod slovem uspět každý představuje cokoliv. Bez ohledu na obor, ve kterém se chcete posunout, zlepšit či rozvinout. Bez ohledu na oblast, která vás zajímá a kde chcete vidět pokrok. Disciplína, systematická, konzistentní práce vždy přetrumpnou talent. Co člověk nemá v talentu, může směle nahradit, když dá 100%. Může dát 100% vytrvalé práce, může dát 100% úsilí, může být 100% disciplinovaný. A nakonec dorazí dříve než kdokoliv, kdo se opírá pouze o talent. Osobní disciplína nám umožní dosáhnout čehokoliv, čeho si jen dosáhnout přejeme. A to v jakékoliv oblasti života, v níž usilujeme o zlepšení, pokrok, posun, změnu. Přesto, pro mnoho lidí je osobní disciplína oříškem s nesmírně tvrdou skořápkou, kterou nemohou prolomit a rozlousknout. Když mají disciplinovat sami sebe a mají ukáznit své chování ve směru toho, co sami pro sebe stanovili jako cíl a dosáhnout ho, nebo mají udělat něco, co je prostě a jednoduše potřeba udělat a vytrvat disciplinovaně v aktivitě do té doby, dokud dílo není dokonáno, mají před sebou neskutečnou výzvu, na které si většina z nich vyláme zuby. Na rovinu. Většina lidí prostě není disciplinovaná a vytrvalá. Většina lidí je nastavená na konzum a na to, že chtějí užívat požitku. Chtějí jich užívat hned teď, rychle. Nesnesou žádné odklady. Jejich návykem je být vytrvale nedisciplinovaný, nekonzistentní v akci, anebo s něčím skončit, opustit to, vzdát se a zapomenout. A krásně to bylo vidět na jedné z posledních výzev, kterou jsme s naším týmem dělali. Výzvou bylo vypěstovat si a udržet jednoduché pozitivní návyky pro život, jako číst osobně rozvojovou literaturu, poslouchat audio vzdělávací nahrávky, psát si vděčnosti, dělat kliky, dřepy a zdvihy. Na počátku výzvy se do ní nadšeně zapojila většina členů týmu. Po 3 týdnech zůstalo jen 10 lidí, kteří pokračovali dále bez ohledu na to, co se kolem nich dělo, nebo zda se jim daný den podařilo splnit jejich normu. Pokračovali i přesto, že se jim denní normu naplnit nepodařilo. Avšak důležitější než splnit denní normu bylo to, že dál disciplinovaně dělali ty věci, které si stanovili, že budou dělat a které je posunuli k tomu, čeho chtěli dosáhnout. Protože jedna věc je norma, mnohem důležitější je však rozvinout si návyk disciplíny a každý den udělat alespoň jeden krok tím směrem, kterým chcete kráčet. Většina lidí má skvěle vypěstovaný návyk s něčím přestat. A tak má většina lidí potíž v tom, se v životě někam posunout, dostat a dosahovat. Mají-li se posunout v životě z místa, což si žádá disciplinovanou aktivitu v žádaném směru, po pár dnech či týdnech přestávají. Důvodem je, že nad nimi tento jejich návyk s něčím přestat zvítězí a oni skončí. Je to pohodlnější vrátit se k televizi nebo k Netflixu, než pokračovat dělání něčeho, co není pohodlné a co zatím nepřináší žádné viditelné výsledky. Protože výsledky mají vždy zpoždění za aktivitou samotnou. V nastavení mysli instantní doby, zdrcení nedostatkem výsledku se po pár pokusech vzdávají. Napřímí svůj pohled k něčemu, co vypadá snadnější v bláhovém přesvědčení, že najdou něco, co bude rychlejší a nebude žádat disciplinovanou aktivitu. Přeskakujíc z jednoho cíle na druhý, sami sebe nakonec najdou v situaci, kdy mají spoustu věcí rozdělaných, ale nic dokončeno. Aniž by se mohli těšit z výsledků a plodu své vlastní práce, úsilí a disciplinovanosti, je nakonec přivede přepadné frustrace z toho, že nestojí za nic. Znechucení sednou před televizi či Netflix, chytnou se často láhve a disciplinovaně alespoň takto chtějí zapomenout na svá selhání. Což samozřejmě není možné a není dlouhodobě prospěšné řešení. Na druhou stranu, co jak byste si mohli svou disciplínu rozvinout? Jestliže hledáte způsob, jak zvýšit svoji disciplínu a chcete se stát disciplinovaní, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.